násobení číslem 5, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní. Máme šest košíků. Do každého košíku dáme pět rohlíků. Kolik rohlíků potřebujeme? To vypadá lehce. Počet košíků vidím tady, přečtu tady, šest. Rohlíků v jednom košíku. Do každého košíku dáme pět tady. Tak a i hned udělám a budeme zrovna sčítat po pěti. Takže tady mám pět. A když přidám ještě dalších pět, tak už to je deset. Ještě dalších pět je to. Čekám, patnáct. Ještě dalších pět je to dvacet. Ještě dalších pět je to 30, o oh, houby, vidíte, 25, já už jsem myslel na výsledek. Teďka je to 30, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Tak, vidíte, lehce se můžete splést, 6x5 bude ten příklad, 6 košíků po 5, 6x5 rovná se 30. Vracím se k otázce, kolik rohlíků potřebujeme, Potřebujeme 30 rohlíků. Potřebujeme velké P na začátku věty. Pod -se -bu je me. Tam se mi to úplně nepovedlo. Potřebujeme 30 rohlíků. Tam je měkké i, není ve vyjmenovaných slovech. Rohlík. A na konci na, nad U kroužek, protože je to na konci slova. Ne rohlíků, ale rohlíků. Tak, kolik rohlíků potřebujeme? Potřebujeme 30 rohlíků. Pět. znázorněno, to vypadá dobře, zapsáno, tak se dejte do toho.